dovolenem na Rádiu Patriot. www.radiopatriot.cz. Vážení a drazí naši příznivci, posluchači, diváci, je to další inspirativní rozhovor. Dnes se necháme mým hostem inspirovat, jak to všechno zvládnout. Jak dělat milion věcí najednou, všechny dělat dobře, ještě se přitom usmívat a takhle dobře vypadat. Dobrý úvod, ahoj. Jo, ahoj. Mým dnešním hostem je muzikant, divadelník, herec, režisér, ředitel divadla, stavitel... Provozovatel zkušeben a všeho možného, řekl bych kamarád Jarda Kříž. Ahoj. Ano, ahoj. Ahoj, Jardo. Já jsem rád, že jsi na nás udělal čas, protože já bych chtěl, nebo možná snad ani nechtěl vidět tvůj diář. No, tak jsme to hledali měsíc a půl, ne? Jo. Takže nakonec jsme našli a to jsem rád. Takže otázka je, jak to zvládat. Jak to zvládat vůbec? Protože já si myslím, že to tam musíš mít po hodinách jako nasekaný, co, kdy, kde, s kým. A pak večer třeba jako tam je kolonka na 3 hodiny rodina. Já se snažím té rodině věnovat. To si myslím, že jo, v rámci možností, jak se to dá samozřejmě. Ale tak úplně od začátku. No, člověk dělá jako spousta věcí v mládí. Já jsem začal tím, že mě všechno bavilo. Všechno bylo nový, do všeho jsem chtěl prostě vidět, do všeho jsem chtěl nějakým způsobem vstoupit, všechno jsem chtěl zkusit, spousta věcí jsem si chtěl jenom dokázat. Myslíš, jako, že jsi byl ambiciozní od mala? Tak jo. Myslím si, že jo. Takže vlastně jsem to tak jako bral, že všechna, každá nová věc je jako pro mě výzva. Jo? Ať to bylo, prostě když nám bylo 10 let, tak stavění bungru, kdy jsme si sehnali dřevo, pilky, kladiva, hřebiky, všechno a stavili jsme prostě nějaký srub. To byla velká výzva, stejně tak bylo velká výzva udělat kapelu. A stejně tak byla velká výzva udělat, zrežírovat si nějaký na táboře jako kousek. Jo, a to mě všechno prostě bavilo, takže já jsem nikdy nekoukal na čas v těch věcech. Mm-hmm. Takže když jsem se do něčeho jako pustil, tak jsem to dělal v tu chvíli strašně naplno. Ono je pravda, že mě to trošku zase přestalo po čase bavit a kamarád společný náš David Čitavan vždycky říká, že jako Erda začne jachtařit po roce, jako Erda už nejachtaří, ale zbyde po něm 10 jachtařů. Jo, protože já vždycky tak zapáleně motivuju o tom a mluvím o tom a tak. Takže fakt mě to vždycky pohltí úplně jako maximálně. Takže já, když jsem se rozhodl chodit, jako začal jsem s kytarou, tak já jsem vlastně kdysi dávno udělal nějaký talent Mikyho Mejstříka 1993 nebo něco takového, kde jsme přišli jako s kytarou od ohně vlastně. A tady ve foaje divadla, to bylo poprvé, když jsem tam vstoupil do toho divadla. To bylo v divadle, to nebylo v kulturáku? To bylo v divadle dole vlastně na malý scéně. No, my jsme se tam krčili tenkrát s kamarádem Honzou Koldinským za sloupem a Miky pak, když už neměl koho brát, už všechny vzal, tak říkala, co vy tam. Já jsem tam byl s tou akustikou a zahrál jsem nějakou svoji tenkrát písničku Mraky, nebo něco, to bylo takovýho moje první píseň, kterou pak hrál Deko. No a on nás vzal, Miky, Mistřík, oba do toho pořadu a tam jsem vlastně měl vystupovat a zjistil jsem, že nemám žádnou kytaru. Tak jsem tenkrát hodně jezdil na Simpsonu, protože jsem byl motorkář v 15. No a prodal jsem toho Simpsona, abych si mohl koupit tu kytaru na to pódium. Takže vlastně to byla taková možná jako první taková jako podnět, že i přesto, že jsem miloval tu motorku, protože jsem od 10 let jezdil na nějakých mopedách na chatě a tak, tak i přesto, že jsem ji taky miloval, tak jsem byl ochotný ji prodat, abych měl tu kytaru. Oběť prostě, to byla umění, muzice. To byla velká oběť, no. A tenkrát... Teď, že ti skáču do řeči, teď jsem zrovna viděl nějaký inzerát, někdo prodává Simpsona asi za 80 tisíc, jako dneska, to je docela raritní věc, jo. Jo, ale no, tak to jo, to je fakt. No, takže jsem si koupil tu kytaru. Jsi motorkář i kytarista. No a no, tak jsem byl scout tou dobou taky a ta kytara, která se nosila k těm ohňům a tak, tak nemohla být tato, co jsem si pak koupil toho furcha prvního za tu motorku. Ale jednoznačně prostě jsi tam musel mít k tomu vlohy od dětství, že to nebylo tak, jako že by si to vynutil, že prostě chci balit holky, chci vypadat jako pěkně s tou kytarou, tak se na to nějak nadřu. Ale ono ti to jako šlo, že jo? No, já myslím, že já jsem takový jako kytarista z vyděšení, jo.
A... Počkej, kde je vyděšený, když hraješ? No, jako ne, já jsem se to fakt jako začal učit někdy v osmý, na konci osmý třídy a v devátý už jsem jako v autobuse, když se jelo někam se školou, tak už jsem hrál nějaký písničky, jo. Ale babička vlastně, nebo prababička mě jako vysvětlovala, že mi to neladí vůbec, že ten hlas nejde s tím nástrojem, když já jsem to zkoušel. Aha. Jo, a pak prostě v létě jednoho dne jsem vlastně na to jako přišel, mě se to nějak jako spojilo. Já jsem říkal, jo, když hraju ten G-dur, tak musím takhle nějak tady být tím hlasem. Mm-hmm. A to, pak mi to seplo a to byl takový ten wow efekt, že to, já jich měl několik v životě takový, kdy jsem jako to, tím, že jsem to chtěl, tak se to jako odevřelo. Jo. A tohle byl jeden z těch jako momentů, kdy jsem říkal, a jo, to takhle. A tam jsem, a tam najednou už jsem mohl tu kytaru vzít a jít někam na náves tam, kde jsme se scházeli a zahrát nějaký písničky. A do té doby ne. Já jsem nevěděl, jak na to. Mm-hmm. Protože rodiče, máma dělala peďák, tak na piano něco musela hrát, ale vlastně nikdy se doma nehrálo. Nechceš táta prostě taky z muzikální ne. rodiny. Když táta taky ne. Ale vlastně otčím, který byl takový tramp, tak hrál na kytaru a bavil společnost a mě to začalo bavit právě díky němu. Mm-hmm. Protože on byl ten jako bavič a mě tohle se líbilo, že jako se společnost mě, že má vtipný písničky, sprostý písničky a tak. Tak jsem za ním šel, ať mě učí na kytaru a on řekl, já tě se učit nebudu. On byl takový svéráz, Zdenek. A já jsem se to taky naučil sám, tak ti ukážu ty tři akordy a uč se to sám, já na to jako nemám. Tady jsou ty tři akordy, aby hrát katapult. Takže já jsem si kupoval ty zpěvníky tramský, takový byly hodně tou dobou a takový vždycky na náměstí stánek a tam byly zpěvníky, že jo, takový, takže tam. No ale pak jako, jak říkám, že jsem trošku extremista v tom, tak jsem do toho tak jako zabřet, že jsem tady chodil za místníma, za Vítkem Benešem, ať mi vysvětluje noty a tyhle věci. A pak jsem se vlastně přihlásil i k Lubošovi Andrštovi, to bylo hrozně vtipný, absurdní úplně z dnešního pohledu. Co říkal? Na kytaru, jako, takže jsem k němu začal jezdit na jazzový kurzy do Prahy na konzervatoř každý týden. No a jezdili jsme na jazzový dílny, ještě do Friedlandu vždycky na týden. No a to bylo tak, že my jsme tam byli všichni zapojení, ty kytaristi, a teď on vždycky udělal nějakou formu, tam do nějakého stroje pustil a teď všichni jako jeli ty improvizace. Dostalo se to ke mně, on vysvětlil, že prostě tady v tom chvíli je dobrá mixolydická stupnice, tady prostě jonský nějaký modus a všechny tyhle ty věci. A tak, a já jsem vůbec jako nevěděl, o co jde. A teď to přišlo ke mně, já jsem dělal další. A on vždycky říkal, dobrý, tak další. A mohl by si zkusit, pak ten jeden tón mi ukázal, tak jsem ho tam pak zkusil přes pět taktů a pak ho změň. No ne, takže bylo to pro mě jako těžký, ale já jsem si řekl, jak jsem koukal tenkrát na ty filmy kung fu, že vždycky ten nováček, když jako chce hodně a teď jako zabere, tak nakonec vyhraje ten outsider prostě. Ten outsider, jo. Tak jsem si říkal, že prostě akorát musím vydržet. Tak jsem to vydržel rok a tři čtvrtě. Pak jsem teda zjistil, že vlastně to není moje cesta, úplně ten jazz, že se mi líbí spíš jako obyčejnější písničky. Mm-hmm. Ale já, když jsem pak se vrátil k tomu ohni, tak jsem zjistil, že vlastně jsem úplně jinde, že mi to strašně pomohlo. Já jsem tam byl sice za pitomce hrozně dlouhou dobu, ale pak, když jsem se dostal do toho zpátky, do toho svého světa, tak jsem tam byl vlastně na ty poměry, že jo, mezi jednookými slepý, jako, nebo mezi slepými jednooký král, tak najednou jsem tam byl jako borec, protože jsem najednou měl nějaký sol a nějaký věci, které ty ostatní jako neuměly. Jasně, a takhle to mám vlastně ze všim. Tak tu držet jeden tón. Takhle to mám ze všim, takže vždycky no. Takže já jsem se vždycky do něčeho jako ponořil a byl jsem schopný cvičit třeba 8 hodin denně na to, jo. A pak jsem se zase to odehlo jako jiným směrem, ale získal jsem nějaký vědomosti o tom a ono se to po čase prostě začalo spojovat všechno. No. Ta kytara tě drží vlastně celý život, ty jsi nepřeskočil k nějakým jiným nástrojům, nevím, jestli ještě na něco jako dokážeš nějak obstojně hrát, možná z nutnosti někde. Z nutnosti na piano, protože si dělám písničky, takže z nějaký hrabičky jako mám, hrál jsem na saxofon trošku. Fakt? Na flétnu a saxofon v době s Jirkou Benešem, když jsem s ním holil všechny možné svatby, pohřby, reklamní a řepní kampaně a podobně. Tak jsme hráli ve dvou saxofonech chvilku, ale to už vlastně jsem zapomněl a já na tu kytaru jsem opravdu zůstal jenom u toho, že hraju akordy a věnuju se spíš těm lidem v sále a
té jako prezentaci nebo té komunikaci s těma lidma. Hmm. A na tu kytaru mám dobrý jako kytaristy tam, když potřebuju, který jsou daleko dál a ty věci zvládají a zase nebaví třeba tohle, co dělám já, takže jsem to vyprofiloval jenom do toho, co potřebuju vlastně. Jasně, když to takhle říkáš, to se ani nechce věřit, když prostě tě teď vidím jako toho sebejistýho frontmana, prostě, který jako diktuje tomu davu pod sebou, co se bude dít a posílá tam tu energii. Asi si prostě jistý s tou kytarou, s tím zpěvem, s tím hlasem pevným. Když říkáš, že ty začátky byly takovýhle až jako, řekněme, no, na sílu, jako jo. Že to bylo spíš prostě tou tvojí urputností, než že by to přišlo samo, tak mě to překvapuje. Bylo to jako celkem nutný potom jít tou cestou, vlastně obklopit se kamarádama, bráchou, kapela, prostě začít dělat trošku větší tělesa. To tak jako asi vyplyne samo, že jo. Že tě chceš dělat trošku jako big beat potom. A... No, já trošku závidím lidem, nebo i mladým lidem, který mají jasně vyprofilovanou tu cestu, co chtějí dělat. To já jsem nikdy neměl a mně se to jako našlo až z těch jako milionů různých potůčků. Jo? V obdivu to, když někdo přijde s tím, že chce prostě hrát, řeknu, americký country, koupí si proto kytaru, koupí si to a jede jenom v tomto směru. A jede si podívat do Nashville, jak se to natáčí a jede v tomto směru. Ale já prostě to měl od folku po jazz, po big beat, samozřejmě tady kolem toho podhoubí chaosu a Vince Havlase a podobně. Všechny možný prostě tyhle jako styly, Dixieland. Konec konců jako Dekl byl trošku takový jako big beatek, že jo? No určitě, no, byl tomu nejblíž. No jako byl tomu nejblíž asi, jo. Všech stylů, jo. Ale jako oni tyhle lidi, kteří to vědí, tak nestrácejí čas, tak jako já jsem ho třeba ztrácel tím hledáním, jo. A díky tomu, jak jsem se pak dostal do divadla, tak vlastně nemůžu slyšet žádnou svoji nahrávku, kterou jsem zpíval z takového toho meziobdobí, kdy jsem byl rozkročený mezi muzikálem, operetou a nějakým rockem. Jo, protože já tím, že jsem do všeho chtěl jako naplno, tak když přišel Áda Toman s tím, že mi dá roli Bola v Polský krvi, což je opereta, a na tu se musí jako zpívat už, tak já jsem vlastně začal hned chodit na hodiny zpěvu k paní Cihelníkové, což byla subereta tady Národního divadla nebo opery Národní dříve a já jsem k ní začal jezdit na hodiny. A ona mě začala kompletně předělávat ten hlas, že jo? Protože zpívání krkem a zpívání jako čelem je úplně něco jiného. Rozrezonovat tu lebku a posílat to do toho sálu je úplně jiný styl. A mě to tak zkazilo, mě to vlastně na třeba dalších jako 5 let jsem se nemohl slyšet, protože mě ten hlas přeskakoval z toho krku do té hlavy. Bylo to něco děsného. Když se natáčeli tady písničkáře, dělal tenkrát Aleš Misař nějaký projekt, písnička na přelomu tisíciletí nebo něco takového, tak to bylo strašný, protože já jsem byl nešťastný v tom, že jsem pak nevěděl, co. Já jsem odspíval toho Bola, dostal jsem nějakou nabídku i jako pokračoval v té opeře, že jako tam tenkrát nebylo moc kluků a bylo to jako zajímavý, že nějaký člověk má jako silný hlas v té opeře a mohl jsem jako se asi vzdělávat dál, ale mě ten svět jako nebavil, mě nepřitahoval. No, takže jsem se chtěl vrátit do toho zase popíku a do toho hraní a já jsem byl fakt jako nešťastný z toho, že nevím, jak mám zaspívat. Takže když jsme přišli pak k producentovi Arminovi s crossbandem a já jsem začal zpívat, tak on říká, počkej, to tam chceš dělat, tohle. A já připravený na týdenní natáčení a jel jsem, když mě vyhodil vlastně, říkal, hele, to si nějak rozmyslí, to prostě musíš udělat nějaký domů dneska, to nebudem řešit, přejít zítra a nějak si to jako připravil, tohle fakt jako ne. A já z té Prahy a já vůbec nevěděl, v tom autě jsem řídil, já jsem vůbec nevěděl, co budu dělat. Jo, takže já jsem si pak to na těch zábavách právě nad s tou kutálkou, když jsme hráli různě, tak jsem si snažil najít vlastně nějaký svůj výraz. A tyhle lidi, kteří to mají od začátku, tak ním hrozně jako vlastně si obdivuju v tom, že to mají jako takhle nastavený. Jo. Moje ta cesta byla strašně, a to teď mluvím jako, já jsem to měl takhle se vším. Trošku, že jsem to začal sbírat prostě ze všech. Pak jsem dlouho nevěděl nic a pak mi z toho něco jako vypadlo. Že jsem to jako nazbíral a pak z toho to vypadlo. Jo. Ale
ale prostě je to takový, já jsem takový hledač v tom, jo, ale... A dneska už teda víš? Dneska ten výraz máš. Vím trošku daleko víc, ale lituju toho, že když je člověk mladý zpěvák, a to teda doporučuji každému, tak si najít ten svůj jako výraz a to usazení toho hlasu. Když někdo chce jako zpívat a dělat tu kariéru, tak by si měl s více lidma a odborníkama a lidma z kumštu prostě nechat poradit a nechat si usadit ten hlas. Hmm. Protože podle mě je to strašná jako škoda, protože ten člověk může zpívat jako ten, to s tím se dá pracovat, když s tím umí pracovat. Ale ty to víš jako moderátor, určitě než si ti usadil hlas do té polohy, ve které jsi teď jako v pohodě, tak jsi taky hledal, že jo. Nevěřil jsi, třeba si najímal lidi na zdravice a nakonec zjistíš, že sám bys jí udělal jako líp. Nebo, jo, ale nebo tak jako... To, ale to je to hledání. To jsou hektolitry whisky a spoustu cigár a tak. Tak, no, ale a i jako to, jak to prodat vlastně, že jo, jak to zahrát, protože je to taky trošku divadlo, i když pouštíš ven jenom hlas, jo. Ale je to prostě ta dramatičnost v tom hlase. A všechny tyhle věci jako se usazujou a pak jako vypadnou a ty lidi prostě mladí by měli si myslím jako tyhle hlasový poradci a tak takových. Já kdybych se mohl vrátit, tak si udělám takový hlasový kolečko s různýma lidma, který do toho jako vidějí. Já jsem chodil potom klidně nopový třeba na zpěv kluku. A tam mě začal rovnat někam úplně, kde jsem nebyl. Já jsem tam jezdil třeba 3/4 roku, ale říkal jsem si, kdybych já tady byl prostě v těch 18, tak vlastně to mám asi úplně jinak nastavený. Jo, protože já měl docela výhodu silného hlasu, ale podle mě jsem ho nedostal tam, kde mohl být. No, a to už je jedno. To už je jedno. Teď už... Ta cesta, kterou jdeš, byť je takhle klikatá a někdy možná jako složitá, tak je tvoje, tak je správná. Jo, já... Kdybys to zjistil v těch 18, tak možná by bylo všechno jinak a... To víš, jo, no. Jo. To jsou takový ty životní křižovatky, že jo, no. A když se ptáš na ty všechny jako obory, tak vlastně ono se to začalo až poslední dobou všechno jako stejkat a potkávat, jo. Takže když si říkal hudební zkušebny a dejme tomu nahrávací studio a k tomu jako divadlo a vlastně i firma Cross Audio, která zvučí a kapela Cross Band, a tak ono vlastně se to teď jako ta naše vize, kterou jsme s bráchou měli už jako od začátku, tak jako v hlavě, tak se vlastně teď začíná jako spojovat v tu celou jako kouli, jo? Že vlastně jsme schopni udělat divadelní představení, který může vyjet někam na zámky a hrát tam, protože máme zázemí Cross Audio. Málo která produkce tohle může nastavit, když nemá za sebou to zázemí, který je obrovsky drahý. Takže jasně. Ty, když chceš dělat divadelní hru, no tak začneš tím, že začneš někde zkoušet, najdeš nějaký herce a pak teda si musíš pronajmout firmu, která ti tam přiveze všechny jako židle, techniku a tak. A to je tolik peněz a už riskuješ takových peněz, že vlastně se z toho zhroutíš nebo se na to vykašleš. Ale díky tomu, že tu firmu máme, tak jsme to prostě riskli v tom, že no tak dobrý, tak máme maximálně tu hrubou sílu těch lidí, kterých musíme zaplatit a těch odborných lidí. Ale vlastně to gro všechno si můžeme dovolit jako dát na oltář toho, že na tom proděláme, ale neproděláme tolik jako producent, který přijde a pronajme si věci a všechno to začne dělat. No a tím se to začalo vlastně spojovat. No, zajímavý pohled. No, v podstatě budujete takový holding. Ale no. To bych nechal teda později. Pojď nám teda ukázat, jak se ti usadil hlas. Jo, no. Něco z vlastní tvorby. Protože Jarda, kromě toho, že tedy je frontman kapely Cross Band, tam ho můžete vidět asi možná nejčastěji, tak zároveň teda seš jako písničkář. Buď to někdy v duu vystupuješ, nevím, jestli to stále trvá, s Davidem Šitavancem jste třeba hráli, anebo spíš sám? No, teď už s klukama z Cross Bandu spíš, takže jo. Buď to Honza Rýznár na saxofon a zpěv, anebo s bráchou na basu, ale to jsou jenom takový výkřiky během roku, jinak se snažíme věnovat Cross Bandu, protože teď máme důležitý rok pro Cross Band po 20 letech. No jasně. Jsme si řekli, že uděláme pražskou Lucernu. No. Hele, takže neber mi témata. Takže, ne, takže jenom jsem chtěl říct to, že jako primárně prostě mám Cross Band. Že tu písničkářskou lineu jsem trošku jako upozadil, ale když je takhle potřeba, tak
Někdo zavolá, malá akce, nehodí se tam crossband, je to drahý vlastně, protože crossband jsou jako profi muzikanti, kteří už taky samozřejmě to nechtějí dělat, jenom vystudovaný, nemůžou to dělat jenom tak, že jako za polívku guláš, takže někde jezdím sám, když jako chci a chce se mi, tak mě to naštěstí jako neživí a nejsem odkázaný na tom, že za to brnkání na kytaru, když budu někde sám, musím dostat jako peníze. Jo. Takže někdy to dělám tak jako, že jenom, že chci. No. A chceš teď? Jo, no, super, písničku. zahraj něco. Třeba samozřejmě to nikdo nezná. Skoro. Jo, a nemůžeš něco svýho vyloženě, co třeba není jako v crossbandu? Nebo liší se to? Ty tvorby máš písničky, které jezdíš sám a crossband je nehraje? Hele, mám, ale nepřipravil jsem se, člověče, úplně takhle. Takže samozřejmě si Takže zase, anebo, ale je. A ptáš se, po čem se mi stýská? Je to pramen vlasů, který do copánků tryská. Vlídná miska váží stejný modrou, každou vydával jsem zblízka. Tak neptej se mě. Je to samo zřejmé. Tak neptej se mě. Je to samo zřejmé. A ptáš se, po čem oči žízní? Je to kousek vláhy před jebkými ústy, která mermo mocí chtěl jsem jednou v noci zamknout políbení. Vždyť že se dobytel si člověk nejvíc cení. Samo zřejmé. Tak neptej se mě. Je to samo zřejmé. A ptáš se, po čem je svět pustý? Chybí mi kousek váhy ze tvé podoby sny. Které za noci jsme spolu protančili. Až je mrzí, že dnes to vidíme z růžových brýlí. Tak neptej se mě. Je to samo zřejmé. Samo zřejmé. Tak, taková píseň, výborně, která taková se hraje už i na plesech hitovka a různých akcí, což mě hrozně okluší. Musím říct, že když mi někdo pošle video z toho, že se tahle písnička někde hraje, tak jako prostě úplně jiná kapela. Na prostě, jo. Že mě to hrozně těší a že se to občas i objeví u nějakých ohňů. Tyjo, to je hezký, ale. Tak. To asi nejvíc, že jo? To je fakt jako dobrý, no. A říkal Marek Soup. Takhle ti to přitáhnu trošku. Náš textař. Tohle je Marek, text. Tohle je, ne. Tohle je Dáňa. Aleš Misař. Aleš Misař, jo. A že jel vodu, nebo že někde šel po kempu na Vltavě a slyšel tam rozhočí, jo, tak to mě tak. Jo. No, takže to je takový dobrý, no. To mám jako radost toho. Samozřejmě jako pro autora a interpreta to je boží, no, že člověk fakt jako si říká, tak to k něčemu je, že to jako hraje.
Když jsme se dostali vlastně ke crossbandu a tohle je taková docela hymna, musím tedy ještě znova, už jsem to říkal xkrát, ale ne v tomhletom našem pořadu inspirativních rozhovorů, protože jsem tě tady taky neměl, že jo, ještě. Musím vyseknout poklonu, co se vám podařilo prostě udělat s tím symfonickým orchestrem. Neuvěřitelný, to, jako, to mi fakt spadla jako brada, když jsem to pak slyšel. To zorchestrování, to nasledování, to byla pecka, zhle ta písnička zrovna ta vynikla úplně jako neuvěřitelně, jako to dostal úplně jiný rozměr. Ale když ta kapela Crossband dneska šlape v takovýmhle tvaru a teď si pomýšlí na Lucernu, že jako vyprodá, nebo možná už je vyprodaná, já nevím. Jako, ne, není ještě. Jo. Pak asi bude O2 Arena, nebo fakt jako nevím. Jo, ale vlastně zase asi to bude možná nějakou tu tvojí urputností nebo s bráchou, když vlastně Crossband jako takovej se vám začal trochu sypat z těch regionálních muzikantů, tak jste si oslovili profíky, který jste vlastně, ale to musel být úplně jiný přístup, jste museli začít platit, že jo, protože to byly jako profi muzikanti, nebylo to ta báze těch kamarádů, že byste spolu vyrůstali a že řekneš, Franto, pojď hrát se mnou, že jo. Důležitý krok pro kapelu. Jo. A těžký. To rozhodnutí právě těžký. Muselo být jako těžký, že jo. Ale ono to rozhodnutí přišlo už i s Martinem Blaškem a s Vítkem, ale to jsou profici úplně stejný na úrovni jako dnešních jako kluků, tam možná ještě dál, jo. Takže my jsme si už s klukama, vlastně s Michalem Valtrem a s Vítkem i s Martinem jsme si nějakou dobu jako řekli, že to už nejde dělat jako za ten guláš. A museli jsme vlastně jako zdražit, řeknu, ze 4000, který ta kapela stála, tak jsme si museli říct najednou 10, jo, něco takového. Protože když to všechno, že ho spočítáš a ten člověk tam dojede svým autem a takový, tak prostě se to jako nedalo takhle dělat. A hlavně ty kluci dělali tu konzervatoř, aby se tím živili a prostě po nich to vlastně pak nemůžeš jako chtít ani, že jo. To je jako když jsi po instalatérově, že jsi chodil opravovat jako umyvadla za polívku. No jasně. To prostě nejde, no. No takže ono, to rozhodnutí tenkrát jako přišlo a my jsme přišli o všechny kšefty. Protože ono, když stojí 4000, tak oni tě chtějí skoro všude. Když jsem řekl, to je zábavný, že jo, je jich hodně, 5-6 kuků, že jo. Tak jako za 4000, to si každý koupí, to je dobrý, to seš na akcích, i kterých nechceš. Jo, no a právě potom, když přišlo to zdražení, tak vlastně všechny tyhle místa řekly, to je moc. A nechtěli to vlastně, takže tam vznikla taková díra a pro tu kapelu je to tenhle krok hrozně jako hrozně těžký vlastně udělat, protože najednou máš rok jako kdy nemáš skoro hraní. Jo, a vlastně tenkrát i Štěpánka Šimečková, která nám dělala manažerku, tak ona byla z toho nešťastná, protože ona říká, no já jsem všude se všema byla dohodnutá, že jo, tamhle hasiči v Brně, Dolní Líšej, nebo jak se to jmenuje, tak oni nás chtějí hrozně, ale dají 4000. Říkali, nemůžeme do Brna za 4. To nemůžeš. Jo, no. Takže vlastně ona najednou neměla to komu prodat. Jo, a ono se to zase časem jako vrátilo, ale teď my tu cenu držíme hrozně dlouho stejnou a to zdražení nám taky nejde, protože se to teď jako bojíme. Není to úplně tak, že prostě máme jako plný diáře, ale Crossband v celku už se začíná vědět, protože některý rádia se daří, že nám to hrajou písničky. Jo. Teď Český rozhlas hraje, budeš první právě s tím symfoniákem, tak jede všechny ty regionální stanice, jako Pardubice, Hradec, Ústí a tak. Nejsme na Radiožurnálu, bohužel, ale všechny ty jako regionální, tak jsme v rotaci tam. Až si uvědomí dramaturg Radiožurnálu všimne, co se hraje na Český rozhlas Hradec Králové, tak to tam zařeje. Myslím, že ten... To si musíte prostě jako vyčkat tohle. Jo, ale třeba mě překvapilo, že Country Radio hraje tyhle samozřejmosti, jsme jako v rotaci tam, za co jsme hrozně rádi, ale že teď mi posílal někdo, že to Country Radio hrálo, ty právě, to budeš první s tím symfoniákem, což je pro ten formát Country Radio dost jako odvážný krok. To je, si myslím. Jo, to je typický. Ale bylo to jako přes den, 10 hodin dopoledne, takže z toho jsem měl radost. No. Takže občas nějaký střípky jsou, rozhodčí byl na frekvenci 1 ve své době asi měsíc.
No vy to totiž podporujete vždycky jako hodně dobrým klipem. Nenecháváš to, nebo nenecháváte, asi budu mít jako na celou kapelu, to tak jako, že si to někde své pomocí natočíte, sestříháte a hodíte na YouTube, ale ty klipy jsou hodně promyšlený, hrajou vám tam třeba i známý figury, známý herci, známý tváře, což taky pomůže třeba potom v té distribuci. Jak tohle to se dělá? Ale pomůže, ale musím jako přiznat to, že ta kapela si myslím, že v současné době by měla mít každý 3 měsíce venku nějakou písničku. I s klipem, jako myslíš? Nějak prostě venku, aby žila a něco se jako dělo, tak si myslím, že tak 3-4 do roka by potřebovala dávat ven. A ono točit takhle výpravné věci, jako 4x do roka, to prostě nedáš. To je jako full time potom. Ta příprava je prostě hrozně náročná, že jo? Pak to natáčení, stříhání, všechny ty věci, takže my už se taky dostáváme k tomu, že se snažíme najít nějakou jako jednodušší cestu i klip, takže budou sedět muzikanti a hrát, jo? K tomu se taky dostaneme. A teď třeba do Lucerny chceme mít 20 CDčko Crossband 20, protože slavíme 20 let a chceme tam 20 takových těch zásadních písní. Přetáčíme je do novou sestavou, do nového nějakého kabátu a soundu hlavně. No a uděláme to tak, že prostě pravděpodobně všech těch 20 písniček si uděláme k tomu klip, takže si prostě sedneme do divadla a natočíme to, aby prostě v tom digitálním světě to bylo a my jsme si těch 20 let mohli odfajfkovat s tím, že jsme, já bych to tak chtěl, že jsme prostě udělali současný zvuk a současný nastavení té kapely, to jsme jako zasejfovali, uložili a udělali čáru a šli dělat nové věci. Jo. Pojď mi říct víc k tomu spojení s tím symfoniákem. Bylo to tak, že ti to dlouho hlodalo v hlavě, nebo to byl nějaký impuls, že jsi to viděl někde, slyšel nějakou kapelu právě v tomhletom pojetí a říkal jsi, no tak to dokážeme taky, to uděláme. No, symfoniák je, to je velká hra už. Jako to, no to je. To je pro velký kluky. Jako to je pro velký kluky. Je to prostě náročný se vším jako všudy. Jo. Teď chystáme Lucernu, symfoniák a je to náročný i časově, i finančně, protože, a to je třetí už vystoupení se symfoniákem. Začali jsme v Nymburce, Milovice byly vlastně minulý rok, ale to stala Lucerna. A ono je to tak, že když ten symfoniák ti řekne, no my potřebujeme teda zkoušku, tak někde v Praze objednej sál před tou Lucernou. Tam budeme zkoušet, že jo, celý odpoledne. No tak jo, tak ty jdeš jako řešit v Praze sál, najdeš sál prostě od 12 do večera a pak oni ti řeknou, no a teď je teda potřeba zaplatit pro nájem tympánů, stěhování harfy. Jo, a to jenom, abyste s tím jako počítali, že to jako bude. A to jsou věci, které tě vůbec jako nenapadnou, že jo, když to jako člověk si neskusil takhle velký těleso jako obsáhnout. A takhle velký těleso už má taky odbory trošku, že jo, takže oni prostě, ale ono to chápeš, protože ono to prostě jako ze 30 nebo v Lucerních bude 50, jo, těch muzikantů. Takže takhle velký těleso prostě tam nemůže vládnout anarchie, takže ten manažer něm řekne prostě ve 13.00 začíná zkouška a oni ve 13.00 tam všichni sedějí s těma notama, s naladěným nástrojem a čekají. A ty, jestli tam máš nějaký technický problém, nebo tam dořešuješ, prostě jako já teď v Milovicích jsem se v tom jako hrozně vykoupal, že jsem řešil prostě milion věcí, které jsem si hloupě na sebe navázal a nastavil. Tak oni sedějí 10 minut a ty tam prostě upocený montáš nějaký kabely, dolazuješ si kytaru, protože jsi to doteďka ještě jako nestih, že jo? A oni říkají, jenom upozornění, 14.30 teda se zvedáme a je pauza, že jo? A ty, to je jedno, jestli jako stíháš, jsme hráli nebo nehráli. A další upozornění, že 17.00 je tady autobus a my odjíždíme. Jo? A teď jako, ty se snažíš, takže probíhá zkouška a teď víš, že má přijít finále a že ty tři hlavní pecky a teď se koukáš na ty hodiny a říkáš si, ale to nemůže vyjít. Že ten autobus už je pomalu tady a teď oni se ti zvednou a odejdou a nedoskoušíš ty tři, tak tam skoro prosíš na kolenou, aby oni jim teda vysvětlili, teď jsou všichni naštvaný, protože ty holky mají zase od večer v divadle kšefty v Praze, takže oni to je navázání, takže tam musí být, je to prostě se vším všudy
pro velký kluky symfoniák. Hraní se symfoniákem. A k té otázce, jak to bylo, já si myslím, člověče, že my jsme s Crossaudem zvučili v Hiberny Bon Art Fest, což je vlastně majitel toho symfonického orchestru, Bon Art agentura, která v té Hiberny měla vánoční pořad nějaký. A někdo mi tam jako ze srandy řekl, no a kdybyste chtěli s Crossbandem, tak si tady jaký v tom vánočním programu můžete dát jednu písničku, že jo? Mm-hmm. A já jsem řekl, no ale že jo, my to nemáme jako rozepsaný. A on říká, no tak prostě se sejdeš tady s Danem, dáš mu tu písničku, on ti za tyhle peníze ti jako rozepíše pro ten symfoniák, ty noty už budeš mít navždycky, to je tvoje jako, to je investice, která když jednou uděláš, tak už ji prostě máš, jasně. Není vyhozený, on ti to rozepíše, no a můžete si tam jako střihnout písničku, že jo. No a myslím, že budeš první právě, tak jsem mu poslal a řekl jsem si, tak to je zajímavý. A já jsem mu poslal a on mi to poslal zpátky, já jsem to poslouchal. A úplně jsem se z toho, to mě úplně rozštípalo, jak ta tvoje hloupá písnička na 4 akordy, prostě najednou jako to tak vyrostlo, že jsem měl z toho husinu a jsem říkal, tyjo, to musíme udělat další, tak jsme udělali ještě vánoční přání. To. A ono to mělo stejný jako dopad. A byli jsme připraveni na tu Hiberny. Jenže pak byla korona jedna, odložilo se to, korona druhá, odložilo se to. No a my jsme říkali, ale co kdybychom takhle udělali, když je ten čas vlastně, udělali celý ten symfoniák. Takže jsme si nechali rozepsat dalších 10 písniček a měli jsme jich tu dobu 12 na ten první. A zahráli jsme samotná kapela, plus nějaký hosty byli, protože jsi to moderoval, tak víš přesně, jak to bylo. Takže jsme si ten čas nějak nastavili a s tím symfoniákem jsem měl tenkrát 12 věcí. A do těch Milovic už jsme nechali další 4 dopsat. Takže vlastně máme jich teď v současné době víc a ještě máme písničky z Bílý paní, které jsou v tom aranžmá pro symfoniák taky udělaný, který jsme v Milovicích hráli, takže teď už v současné době máme přes 20 věcí, si myslím, v notách a můžeme si dovolit teda jenom jako ten luxus rozdat noty a hraje se, že jo. Ale vlastně to vzniklo takhle, že přišla nějaká jako ze srandy nabídka, pojďte si s náma dát. Jo, a ta Hibernie dopadla pak, ale asi za 3 roky později. Takže ona dopadla paradoxně až po tom Crossbandu. Jako měla být ten prvotní impuls, ale když jsme odehráli koncert tady v divadle, tak teprve přišla Hibernie, kde nám dali jednu písničku. A tam jsme se potkali právě s Felixem Slováčkem, mladším. A oslovili jsme ho teď na tu Lucernu, protože Felix je přísnej, ale spravedlivý dirigent. Jardo, jaký to je pocit, když najednou to naroste do pro mě nepředstavitelných rozměrů, ty tam stojíš na tom pódiu s tou kytarou a za tebou prostě je to 50 hlavý ohromný těleso, který to tam do tebe tlačí, přes tebe to leze do těch lidí, vůbec si to jako nedovedu představit. Já jsem si to taky nedovedl a měsíc jsem skoro nespal kvůli tomu a furt jsem si říkal, já až si tam jako stoupnu a teď oni se tam všichni nachystají a ten dirigent to prostě odmávne a ono to jako spustí, tak já se z toho normálně asi jako rozsypu tam. Jo. A normálně i při té představě fakt jsem se budil v noci kvůli tomu. A říkal jsem si, hele, to jako, já se, bál jsem se toho a na zároveň těšil. To byla taková ta výzva, víš. A pamatuju si, zkouška v neděli tady byla. Teď se to všechno teda udělalo, všichni se tam jako posadili a teď to ten dirigent odmáv a ono to spustilo a normálně ti vyhrknou slzy do očí, protože to je takový jako nebo aspoň mně se to stalo, jo, protože to je takový, jak říkáš, takový nával energie prostě toho, těch 30 lidí a to jich tady bude 50 plus tam bude třeba 80 zpěváků v Lucerně ještě, jo. Takže ten nával je tak silný, že ti to normálně jako se ti rozklepou kolena, nebo mně se to aspoň jako stalo. Myslím si, že jako citlivýmu člověku tahle první zkušenost jako je hrozně jako silná. A po 4 taktech víš, jsi si úplně jistý, že tohle chceš vždycky. To chceš vždycky. To je taková droga, že vlastně jsi začal, tě to úplně jako zlomí, po 4 taktech se dáš dokupit, takže říkáš, ty, ono to celý jako hraje, funguje. A najednou tě jako poleje takový to, že to chceš vždycky. Jo. A pamatuju si ten první, když jsme přišli, když jsme to odehráli tady v Nymburce a přišli jsme do té Hibernie, tak
člověk byl úplně v klidu, protože vlastně ty tu zodpovědnost toho frontmana dáš tomu dirigentovi, stane se z tebe takový jako normální řadový jako člověk, který se tam schová za těch jako 30 lidí. Protože já aspoň já takový pocit mám, možná to divák tak nevidí, ale já se tam mezi ně jako schovám a vím, že on to má v rukou a on to prostě, on si řekne, zdiriguje, odmávne to. A já jsem tam šel úplně s pocitem, že vlastně je to jako hrozně snadný, že je to daleko snadnější než s samotnou kapelou, kdy nás je tam jenom pět. Jo, protože tam jsme přišli, on toto zaťukal, všichni se sklidněj, bum, odmávne, jede to a jdeš tam a jsi takový jako, jo, prostě má to svý, takže třetí symfoniák se moc těším a bude zajímavý v tom, že vlastně my teď budeme mít poprvé plnohodnotný symfoniák. My jsme měli v rámci toho, aby jsme se vešli do Nymburského divadla. Už tak tam byli, jsem koukal ty holky hodně natěsno, že jo. Jsme měli jednu flétnu, jeden fagot, jeden kontrabás, trumpeta, pozoun, saxofony, po jednom všechno. Tady je to všechno třikrát. Že jo, takže tři kontrabasy jedou, tři flétny. Jo. No jste šílenci. No a teď prosím tě po tom zážitku, třeba když to bylo poprvé v tom Nymburce, a pak jste měli vyjet na koncert samostatně jenom jako crossband. To muselo být jako, že tyjo, co to je, je to nějaký chudý. No to víš, zpátky nohama na zem. No. Zpátky nohama na zem, ale ono ti to pak zase, to si zvykneš rychle, že jo. Ono si řekneš, no tak bylo to takový jako. Jo, ale to je tak výjimečný, že vlastně to bereš jako, že je to výjimečná věc, že je to takový svátek. No. A teď jako bude Lucerna, my už teď jako vymýšlíme, co dál, zase kam to posouvat dál, že symfoniák jsme si zkusili, takže teď je jako takový jenom přání zase trošku big band. To až tak jako příští rok. Takže jo, dobře. Takže řešíme teď dechovou sekci a vlastně rozepisování skladeb pro big band, což teď mám v současné době vlastně tři už rozepsaný a bude premiéra, taková zkouška a premiéra zároveň asi tady v Nymburce na posvícení. Máme hrát s Olympikem ten večer a já jsem si vyjednal to, že teda budeme mít čtyři vlastně dechaře a budeme mít dvě zpěvačky. Takže bude taková jako výjimečná věc ještě tady v tom Nymburce na posvícení. Ale s tím big bandem, to jako tam já se obávám, že to už chce sáhnout i do základu těch písniček. Když to tady s tím orchestrem, ten výborný šéf, dirigent, a ten to prostě rozepsal, zorchestroval tak, že to vlastně ta vaše jednoduchá muzika jako strašně rozkvetla a nabila. Mm-hmm. Ale když chceš big band, tak už musíš možná jako šáhnout i do tempa, možná trošku jako pracovat s tím základem té písně, ne? No úplně ne. Některé písničky teda upravujeme teď tempo ve studiu. To jsme si jako vlastně zjistili, že je něco zbytečně pomalý a že na desce to bylo zase moc rychlý a tak, tak s tím trošku jako laborujem. Ale jinak, že jo, ty dechaři, to jsou různé jako štěky, přiznávky, takový nakopávačky vlastně, někde plochá, jenom akord, položený přes pár taktů a tak. Takže ono se s tím dá krásně pracovat, že se to vkládá do té muziky. A my vybíráme samozřejmě písně, které jsou pro to vhodné. Jo, takže když Krejčovská pana ta da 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 ta tak to bylo, že nějak tam to slyšíš, pěkně, jo, bude to fungovat, no. Tak to jenom předskakuju, ale teď jako Lucerna je samozřejmě jako top věc pro tenhle rok. Já teda se tě fakt jako nechci dotknout, jo, ale to už je docela jako taková jako meta velká, jako říct si, hele, uděláme Lucernu. To už jako, no to víš, no. To už není ani zdravé sebevědomí, to už je trošku jako to drzost. To je drzost, no. Ale tak to víš, no. Seděli jsme jako s bráchou a co bychom jako, kam bychom to posunuli a kde bychom to jako hezky oslavili. No a my jsme tu Lucernu museli už podepsat před rokem, protože v Lucerně je to 2 roky dopředu. To je jasný. Jo, tam jsou maturitní plesy do roku 28 zadaný.
a už před rokem jsme to museli podepsat a to jsme si říkali, hele, prostě to tak jako dohodneme tu smlouvu, dohodneme termín a děj se vůle boží a máme 2 roky na toto jako vymyslet a nachystat. Už se to přiblížilo, už máme jenom půl rok vlastně, skoro. Cena se prodává, nějak se to jako děje. Myslím si, že hlavní jako přijde po těch prázdninách, protože my, to je 20. listopadu. Takže vlastně jako hlavní i pro nás takový jako marketingová výzva a různě prostě se tomu musíme věnovat, hlavně po těch prázdninách, protože do prázdnin to řeší jenom fakt na nadšenci a fanoušci, si myslím. A pak tam potřebujeme dostat taky lidi, který nějakým způsobem musíme oslovit i během toho roku. No, takže děláme, promujeme to, na koncertech to promujeme. A myslím si, že to bude hezká oslava, protože spousta jako hostů se na to i těší, že tam zase zaspívají třeba z Bílý paní, Martin Zounar s tím počítá, Danka Šinkorová zase bude jako host. A my to teda nechceme jako nabízet tak, že jsou tam ty hosti. My nabízíme crossband, že tam bude. No teď jsem chtěl říct, aby z toho crossband nebyl cirkus úplně, no. Že jo? Jako. Že ty lidi chceme, aby přišli prostě na koncert crossbandu a na crossband. A tyhle ty lidi, kteří tam třeba budou, tak budou, my ani zatím jako neplagátujeme. Je to plus hosté, my je časem jako odhalíme, nějakým způsobem dáme znát, ale nestavíme vizuál ani na tom, že by prostě tam bylo velký jméno jednoho člověka nebo 2, 3, 5. To je správně. A snažíme se prostě, aby ten crossband byl v té Lucerně. Jo. No, takže výzva to je velká, ale když, jak kdo to řekl někdy, že kdy při vyslovení tvých plánů se trošku tě nemrazí, tak jsou malí. Jo. Tak ta Lucerna je taková, že já, když to jako vyslovím, tak mě lehce mrazí. Takže no, to je to výzva se vším všudy a právě jsme i sáhli k tomu jako my většímu symfoniáku, protože i ten, jsem seděl s Felixem Slováčkem, právě mladším teď, a jsme se o tom bavili a on říká, hele, ten velký symfoniák, to je prostě, to je daleko jako lepší, protože ty nástroje se sebe drží ještě. A vem si, když tam máš jako samotnou flétnistku a ona prostě se ufoukne nebo neví, tak to na chvilku zmizí. A nebo prostě si není jistá, tak hraje prostě na prd. Ale jasně. Ve chvíli, kdy tam sedí 3, tak oni se do toho opřou. A vem si, že tenhle pocit budeš mít z toho celého tělesa, protože jsou tam všichni v tlupě. A ona, ta energie jako toho tělesa se chová úplně jinak. Jo, tím, že jsou prostě silní. Je tam 3 kontrabasisti, tak jako za to vezmem. Jo. Takže jako se snažíme k tomu přistupovat fakt zodpovědně. Prosím tě, máte obsazený místo triangelisty? Jo, ten je volnej, myslím. Jo, jo. A musím taky říct, že hrozně pomáhá Ama Musica, což je vlastně to jsou zpěváci z Lysé nad Labem, který tam dělají spoustu akcí, píšou muzikál a dělají prostě s těma dětma neskutečné věci, jako klobouk dolů před Janou Erbenovou a celým tím spolkem. Jana nám hrozně pomohla v tom. Já jsem ji oslovil s tím, jestli by si nechtěli zaspívat s crossbandem. Ona řekla, že 100%, že má spousta jako ve sboru, spousta faninek a že budou rádi. Tak to mě potěšilo a ona začala hned ty písničky zkoušet. Dělala dokonce soustředění kvůli tomu víkendový, kde já jsem se za nima byl podívat. A taky jsem byl teda jako hodně dojatý z toho, když ty děti tam spustili. Opravdu, oni jsou jako zpěváci, který ona se snaží, aby to mělo nějaký úroveň, ten sbor a nějak. A k němu jsou, pardon, ještě přidaný právě ten Quantum Theta, Quantum Man a další jako dospělácký vlastně sbory. Takže ono, když se to dá dohromady, táme muzika s těma dalšíma menšíma sborama, který jsou, tak je to velká síla. A oni jsou ještě jako nadšený všichni, takže s nima se hrozně dobře dělá. Takže tam vyšleš tu myšlenku a oni si ji sami zpracujou. Jakože Jana Erbenová prostě dostala nahrávku a na spoustě písniček si sama jako rozepsala noty pro ně.
Udělala si to tak, že já když jsem pak přijel na to, tak jsem říkal, tyjo, to je dobrý. Hmm. Takže se to spojilo ještě s AMA muzikou a s Lisákama krásně a tak je to výzva pro nás, pro všechny. A já jsem rozhodnutý si to jako tam maximálně užít, jo, za každých jako okolností se poučit z dvou koncertů Lisa v Nymburk Milovice a tam bych chtěl fakt se starat jenom o to zahrát a ne určitě. Tam řešit technické věci. To nesmíš. Dost k rozbendu. Mm-hmm. Držím palce teda, ať se to povede, určitě se to povede, nemám o tom pochyb. Pojď ještě k těm dalším aktivitám, a to je divadlo, čímž seš samozřejmě nejenom tady v Nymburce, ale dneska už po celé republice známej. To je pro mě taky nepochopitelná věc, vymyslet si prostě divadelní zájezdní představení, že budete objíždět jako hrady, zámky po České republice. Se skvělým kusem, teda jako nic proti. Strašidlo Kentervillský, to je prostě pecka, že jo? To je skvěle napsaný. Myslím si, že jako režisér si ani neměl tolik práce na tom makatko, když jsi tam vzal ty herce, který tam máš, ale vůbec ta myšlenka, jako ten nápad udělat to takhle, udělat to 100% závislý představení na počasí, že jo? Když prší, sněží, je ošklivo, tak je to prostě na prd, že jo? Jako, to je ale takový vlastně malý zázrak, jak říká jako i Bára Štěpánová, která v tom hraje od začátku. Strašidlo úplně původně, já jsem Strašidlo Kentervillský viděl na základní škole v Sacký. Mm-hmm. Místní ochotníci v sackém kině hráli Strašidlo Kentervillský. My jsme tam asi v 6. třídě šli. Já si pamatuju, že jsem z toho byl úplně jako vyřízený vůbec jako z divadla. Já jsem do té doby moc jako nebyl doma vedený, takže bychom chodili do divadla a ani vlastně na koncerty, co se u nás jako nedělo, tyhle věci. Ale já jsem s tou základkou šel na ty místní ochotníky. Ono to bylo tenkrát hrozně jako vtipný, my jsme se hrozně bavili, pamatuju si, že tam z kulis vždycky spadl ten obraz, jak vytáhl ten kulisák, ten hřebík zezadu a spadl takový ten jevištní zázrak, že v danou chvíli spadl obraz a tak. Mě to strašně bavilo a hrozně se mi to jako hluboko vrylo do paměti. Pak byla ta anabáze, když jsem přišel do divadla, začal hrát divadlo a tak. Až vlastně i se stalo to, že vlastně jsem to začal mít na hrbu a stal jsem se vlastně šéfem toho divadla a i vlastně dramaturgem tak trochu. Mm-hmm. A říkal jsem si, měli jsme za sebou dvě nějaké hry, na kterým jsem se strašně moc jako vyškolil, což byla psychoterapeut, každému svého psychoterapeuta hra a od Jirky Tepera vlastně Cesta kolem světa za 80. Mm-hmm. To byly takový, já doopravdy si jako tam jsem se strašně moc jako naučil ve všech jako možných jako směrech toho divadla nebo v aspektech toho divadla. Mm-hmm. A říkal jsem si, co teda budeme dělat, chtěl by to nějakou vlastní produkci udělat a co a jak budeme hrát nějaký kus, tak se mi nechtělo do autorského scénáře, takže jsem hledal scénář, který by jako bavil. Vzpomněl jsem se na to dětství, že tam bylo to Strašidlo Kentervillský a říkal jsem si, to bych si mohl přečíst, to by bylo takový jako možná i jako pro celou rodinu, že jo, možná dalo by se to tak udělat a tak. No a začal jsem hledat scénáře, z Dílie jsem si našel asi 4, našel jsem si rozhlasovou hru nějakou, pak mi Mladoboleslaváci, jsem četl ten scénář od Mladý Boleslavy, poslali vlastně od Matouška scénář, pak mi poslal Martin Drahovzal vlastně z Kolínského divadla, prostě měl jsem asi 6 verzí, 7 verzí a našel jsem na Díli jednu tuhle verzi od Romana Vencla, což je šéf dramaturg Olomouckého divadla a ten to napsal kdysi pro nějaký studenty a dal to na Díly. Zapomněl na to úplně. No a mně se ten scénář líbil nejvíc a říkal jsem si, tak to bychom mohli zahrát, ale potřebujeme tam nějaký známý herci, který to prodají. A kde to budeme hrát? Napřed jsem si myslel jako v divadle, ale pak postupně jsme se dostávali k tomu, že když je to příběh z toho jako hradu nebo zámku, že by vlastně to bylo hezký, že nás vždycky bavila historie a táta hodně nás vozil po hradech a zámcích.
Takže by vlastně se to mohlo udělat jako letní představení. No. Vidíš to, já myslel, že jste nemohli sehnat kulisáka, který by postavil takové kulisy. No, my jsme to pak paradoxně jako po té sezóně první, kde jsme to odehráli Valtice, Lednice, Mikulov a prostě jako krásný místa, tak jsme to zkusili v divadle na podzim tady dát a po třech představeních, které jsme teda měli naplánovaný, odehráli se, tak jsme řekli, hele, to úplně je jiná nálada toho. To úplně je jinak, kašlem na to. Tak jsme to vlastně stáhli a do divadel si říkáme, že to nepatří jako úplně. Jo, ne, že by to nepatřilo, že by to mělo nějaký problém, ale prostě je to umocněný ten zámek, tím, že strašíme na zámku, je prostě úplně jiný. No a to strašidlo vzniklo tak, že jsme udělali 8 představení. Mysleli jsme si, že tím to skončí, i herci si to mysleli a vlastně ono se to vlastně na prvním představení sedělo asi 350 lidí a ty lidi si to začali říkat. A na druhém už bylo prostě 450 a v Mikulově už bylo přes 500. A takhle se to vlastně jako nabalovalo a celý se to povedlo. Tak jsme říkali, no tak asi by byl zájem o to, tak jsme další rok z těch 8 udělali 16 nebo kolik. No a ta produkce prostě Cross Audio naše dokoupilo židle, furt jsme jezdili s bráchou dokupovat židle, furt jsme, my jsme hráli na Moravě a teď jsme koukali na ty předprodeje a říkáme, tyjo, tam je, my na to nemáme židle. Tak jsme se sebrali, vzali jsme dodávku, jeli jsme do Brna do IKEA, tam jsme koupili zase skládací židle a přivezli své dvě krabice, jsme tam trhali před zámkem a nosili. A skládali židle. A skládali jako židle, aby si ty lidi měli kam sednout. A tohle jsme dělali skoro každý zámek potom. To je super. Jo, jak to jako narůstalo. Takže se tohle to povedlo a tenkrát, on v tom byl i lehce jako namočený vlastně Marek Vašut, protože já jsem tam do té hlavní role tenkrát chtěl Marka Vašuta. A my jsme spolu seděli na Národní třídě v nějaký kavárně a on říká, jo, na zámku by to bylo dobrý. A mě by vůbec nevadilo, jako je to na boxu, kdyby tam v předních stolech vypky pili šáňo a cpali se nějakýma a žrali nějaký chlebíčky. Mě by to ani nevadilo. Jsem říkal, no, tak to je, to už zase jsem nechtěl až takhle, ale říkal jsem, ale ten zámek jako to má pravdu, protože to by jako umocňovalo v tom úplně. A on teda pak mu tam skočil a já jsem si furt dělal nějaký naděje, že to bude hrát Marek Vašut místo Martina Zounara a on mi to vlastně, jako když jsem si to zpětně v myšlenkách prošel, tak on mi to vlastně říkal od začátku. On to má nastavený tak, že hele, mě když přijde film, beru film a to má přednost. A nazvá, to má přednost. A on točí ty americké produkce. A on říkal, jestli mi zavolají, tak ale tam je to nastavený tak, že oni si mě platí jako ode dne. A já sedím na hotelu v Hongkongu. A mám to všechno placený a když mi zavolají, tak já jdu na plac. A oni točí jiným způsobem, než jako v Čechách. Tam prostě si zabukují všichni a všichni tam čekají. A ten režisér si řekne jako jo, a vytáhne si jenom ty lidi. Teď děláme tenhle obraz, takže... Takže teď jedeš a on říká, a já třeba za ten den nejdu vůbec na plac a pak jdu třikrát na plac. Jo. Takže jinak nastavený, než tady nalajnovaný. A já jsem furt chtěl ten český model, tak jsem říkal, tak ty víme, kdy se bude točit. A on říkal, nevíme. Jasně. Oni si mě koupí na 14 dní a já tam jsem v hotelu 14 dní koupený vlastně. Jo, a furt mi to říkal, jestli přijde film, tak já odjedu. Tak, a já jsem to furt nechtěl slyšet, a furt jsem si myslel, že to nějak dopadne. Že? A pak mi to teda došlo, že už se sezona blíží a že už vlastně za dva že už máme začít zkoušet. A on říká, no a mě tam přišel film. Takže já začátkem prázdnin odlítám. Jasně. Jo, takže tím a to je to je možná lepší řešení. Jo. No, jasně, ale... Než kdyby fakt mu tam do toho vlítlo... Ve chvíli rozjetýho představení, že jo, on, toho ty šňůry. Jako... On jako jeden z mála, že jo, českých herců je obsazovaný v těch produkcích a on to tak prostě má nastavený, že vlastně v těch divadlech hraje minimálně. Takže jsi to postavil. Takže pak přišel Martin Zounar. Na Báře a Martinovi Poštovi, kterýho jsem znal jako záskok, nám tady zaskakoval ve fyzioterapeutovi, nebo psychoterapeutovi, pardon. No a Lukášovi Tomanovi Pacitovi, což je herec, který je schopný vlastně zahrát na profesionální úrovni, což teda my těch herců máme jako víc tady v Nymburském divadle, to je, tady se na tom je takových více lidí, ale Lukáš se zapadl do téhle vlastně role a dvě děti jsme obsadili a bylo to. No. Bylo to. A bylo to a začalo to nenápadně.
Jelo to před celou koronu, my jsme byli jedno z mála divadel, který vůbec jako strašidlo kentrovilský. Jsme měli heslo, kdo se bojí, nesmí na strašidlo. To bylo díky tomu, že to bylo v plenéru. Tak, a my jsme vlastně jako to vůbec strašidlo nepoznalo korunu. Jo. Vůbec. Jo. Tam se jednou přesouvalo představení ze začátku léta na Kačině. Hmm. Právě když to tady spadlo, to jsme jediné vychytali, tak, nebo nemohli vychytat, tak jsme ho místo v červenci zahráli v srpnu. Hmm. Ale vlastně, vlastně nic se nedělo, furt jsme hráli. Hmm. Takže ty herci vlastně byli nadšený do toho strašidla a udělali si k němu i takový pouto, protože oni přes rok neměli do čeho dloubnout. Oni byli bez angažmá, kdo netočil seriály, tak vlastně neměl příjem. Jasně. A pak přišlo strašidlo, který normálně odjelo svoji sezonu, jo? A vždycky v květnu volali a říkali, tak co myslíte, bude se hrát, je všechno zavřený. A my jsme říkali, hele, my nevíme, no. A pak jsme se prostě řekli, hele, musíme prostě říct jo nebo ne. Protože tohle lavírování, že nevíme, bylo jako strašný, jak jsme řekli, já nevím, 10. května, prostě to bude a jdem do toho. Mm-hmm. Tak jsme do toho prostě zavřeli oči a skočili a pustili reklamu na jenom těch sítích, které jsou rychlí. Nemohli jsme mít billboardy, plakáty už jsme nestíhali rozdistribuovat a takový, takže vlastně jenom rádia a Facebooky a tyhle ty platformy. No a ono to zase bylo jako pořádku všechno. Hmm. No zase prostě to bylo plný, takže časem se udělala další hra, která se jmenuje Bílá paní rovdávání, jasně. Ale to ještě se vrátím jenom maličko k tomu strašidlu. Už i tam je ten hudební jako vklad, že jo. Už je to jako s nějakýma písničkama. Jo, ale tam jsem vybral písničky mrtvých autorů teda a takový tradicionály vlastně, který se mi jako líbily k tomu trošku Irsku, Skotsku. Mm-hmm. Jo, takže tam jsou prostě ty, vlastně to jsou písničky, každá má přes 100 let, jo, to jsou takový trh ve Scarborough, že vlastně, jo, vlastně to je Whiskey in the Jar, jsou vlastně skotský, irský věci, který už samozřejmě proslavili jiný kapely, ale tam fungují, tam ale se hodili prostě, dotváří tu atmosféru. Vlastně Marek Vojtěch tenkrát napsal texty, což byl textař, který jsem poznal na textový dílně, kde jsem se byl účastníkem a on to udělal skvěle. Já jsem mu poslal vždycky, jako o co se scénář jsem mu poslal, co bych chtěl, jakou náladu bych chtěl a co bych chtěl, aby sdělovala ta písnička. A on je v tomhle geniální textař, takže on, co to je obratem jako poslaný zpátky z jeho strany a čteš to a říkáš, to je ono, to je vlastně jako ono. Obdivuju tohle ten dar. Přibyla k tomu Bílá paní na vdávání, což je v podstatě stejný jakoby model představení. Mm-hmm. Taky se to hraje venku, na hradech, na zámcích, nebo jaký jsou prostě ty kulisy k tomu. Ale tady už je to s autorskou hudbou k tomu, že jo? No, byl to můj námět, protože jsem si vymyslel ten příběh, nějak tu zápletku tam, se kterou jsem pak oslovil stejného Romana Wenzla, který psal Srašidlo. Mm-hmm. Že vlastně stejný a stejný textař. Takže stejný autor scénáře a stejný textař. A byl tomu nějaký nápad, který jsme rozpracovali právě s tím Romanem Wenzlem, ale hudbu jsem si dělal k tomu já a aranžoval to zase Dan Vinč, který aranžuje Crossband. Jasně. Takže vlastně jsem to použil tak, že to vlastně zní podobně jako ten Crossband s tím symfoniákem. Je to vlastně. A jak vybíráte ty štace? Je to tak, že první den se tam, v pátek se na tom místě bude hraje Strašidlo, v sobotu se na tom místě hraje Bílá paní. Ne, ne, to jsou dvě party. Jo. A jedna je v Čechách, jedna na Moravě. Teď už jsou to prostě všechno stuplované. Od dodávek, aparatury, židlí, světel, kostymérky, prostě všechno je stuplované. Celý ty týmy jsou, je to asi 60 lidí. Jen to léta a jedou dva týmy paralelně, takže v jeden den se hraje v Brně na Špilberku a zároveň na Hluboký třeba a pak se to jako míchá. To dělá brácha Standa, který, to jsou velký jako, to je velká doplňovačka, jo. To, logistika. Toho, přesně tak, no, a dělá to s Jirkou Švestákem, vlastně šéfem Crossaudia, tak ty už vlastně od září začíná dělat ty štace. Jo, ale my máme už to know-how a tu výhodu toho, že už máme 7 let odježděných.
Takže my hodně těch lokací známe. Každý rok doplníme nějaký nový, ale to gro víme. Jo, takže za ten rok my jedeme, letos si vedeme 50 představení za léto. Jedou ty dvě hry. Což je za 60 dnů prázdnin i porce, protože my mezi tím máme 3 týdny volno všichni. Jo, takže... A ty na všem musíš být, to nemůžeš, no, to nejde prostě. No, my to teď máme rozdělený, že já jezdím s Bílou paní, protože to je víc tak jako moje teď a je novější. Tak jsem u Bílý paní, brácha jezdí se Strašidlem a občas se vyměníme, když už se ti ta hra jako zajídá, už to jako nemůžeš. Ale my už to máme teď takový jako příjemný, takový takovou supervizi, že přijedeme na to představení. Už, a ono to funguje samo. Už vlastně. Jako, no, už se hasejí jenom nějaký takový prostě hašteření mezi týmem občas. Nějaká pohoda, zjistíš co, ten si postěžuje, potkáš se s Kastelánem. Je to jako vlastně příjemný. Já myslím, že i pro ty herce je to velice příjemný. Jo. Těžký to má ten tým, který každý den na jiný štaci hrajou 6x v týdnu. Takže oni mají jenom pondělí volno a od úterka každý den se hraje na jiném místě. Takže ten tým jako jede, opravdu ten od rána staví na jiném zámku, jo, hotel, snídaně a už jdou na další zámek. No, tak to partu tak nějak zocelí tohleto. To, jako. to mají náročný, ale herci vlastně přijíždějí v 7 večer na představení, mají na šatně všechno připravený, nasáčkovaný, na štendrech pověšený, hadry připravený, boty. Tam, že jo, funguje v obou těch týmech kostymerka, která dělá tohle, jako tenhle support a perením na zámku jako ponožky, že jo, a kostýmy a tak, takže ty přijedeš pak na zámek a se to všechno jako chystá, rozkládají se židle, na šňůře visejí ponožky, čepec pod Bílý paní a já nevím, takový jako věci, že je to docela jako vtipný, že to je, no. Že to je a přesto ty lidi jako mají rádi, že i když jako je to pro ně fakt jako náročná jako věc, tak rádi jedou to Strašidlo, víš, že to je. Můj to byl třeba kdysi sen, takový jako pubertální, jezdit jako po zámku, vždycky lákali ty šermíři, který tam vegetěli celý víkend vždycky a hráli tam to představení a pak se vraceli, tak se to vždycky tak líbilo, tak jsem se k tomu dostal jiným způsobem akorát. Říkali jsme tedy, Bílá paní, navdávání je hudebně tvoje autorská záležitost. Ty tady máš připravenou text a akordové značky jedné písničky, tak toho samozřejmě musím využít, když už tady máš tu kytaru. Pojď nám něco zahrát, zpívat. Tak jo, tak písnička se jmenuje V náručí a text na tuhle písničku teda napsal Marek Vojtěch, který psal jak strašidelný písně. Tak, Bílou paní. Lásko zakletá, stále, ještě jednou si to dám, má lásko zakletá, čekám, kdy se zjevíš, poupy rozkvétá, ty snad spíš a nevíš, lásko zakletá, ty nevíš, jak se trápím sám. Kouzelná, stále ještě hoří ohně v lucernách, kráčím přes nádvoří, lásko kouzelná, já smutek ve svém srdci mám. Lásko vzdálená, měsíc hvězdy blízká, noc je zasněná, se těsně stýská, láskou vzdálená, chci být ti blíž. Náručí tvém se budit k ránu, básně psát, na květ tulipánu zámecký, parkem do oltánu. Celý vím, že zlá kletba nás dva dělí, lásko
spolu směli být. Však vím, že zlá, tak zlá je, lásku nejsladší. Krásná dívko v bílém, noc se nemračí. Voníš zlatobílem, lásko nejsladší. Bez bouře těžko přijde k nám. Lásko jediná, měsíc oko rybí, boje v hlubinách. Ty tu vážně chybíš, lásko jediná, chci být ti blíž. Náručí tvém se budit k ránu, básně psát na květu lipánu zámeckým palkem do oltánu. Večer celý vím, že zlá kletba nás dva dělí, lásku má, kéž bychom spolu směli být. Však vím, že zlá, tak zlá je zá. No samozřejmě to tam zpívá mladý krásný kluk, který sešel z konkurzu a my jsme tam máme dva kluky, jeden je Milda Friedl a druhý je Aleš Cedidla. Dva šikovní, hezký kluci, talentovaný, oba z konzervatoře. Oba jsou shodou okolností vlastně žáci Daniely Šinkorový. Takže ta písnička s nima dostává samozřejmě strašně, strašně romantický nádech. Hele, moc hezký, tohleto klidně si myslím, že se dá vytrhnout a nebude to na škodu a zahrát si to normálně s crossbandem. Jo, už se dvakrát stalo. Jo, no, dvakrát stalo. To by mohlo fungovat. S Rýzným to dáme. Samozřejmě ta romantika tam taková není, ale je to, je to píseň hratelná, protože je to prostě normální kytarovka. Jasně, to, jasně. To, jo, jo, jo. Kluci už si tam dodělají to svoje, přesně, co je tam potřeba. Takže, aktuální představení strašidlo.cz a pomož mi s adresou toho druhého. Nebo to je všechno na jednom? To je na jednom. Jo, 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 jo. Takže vlastně tam najdou zájemci obě hry a crossband.cz je Lucerna. To je kapela. A kapela. No a divadlo Nymburk. Divadlo Nymburk. Potřeba říct taky. KD Milovice. Vidíš, ještě KD Milovice. A ještě tvoje vůbec jako další aktivity, hele, to prostě neproberem dneska. To prostě nejde. Jako. No a teď mi odpověz, teď jsme přetáhli, já jsem ti říkal, že to bude od 11 do 12, on už bude skoro půl jedný, takže co teď nestíháš? Teď máme poradu na Nymburský půlmaraton. Tak kde mám být za 7 minut? Ne, 7 minut, ještě pohodě. Jo, takže ještě Nymburský půlmaraton, což je vlastně aktivita tvé ženy Milady hlavně, ale ty jsi no, tam já, taky do toho jako... Já jsem v tom dost namočený od začátku. Já tam jezdím na skutru od 4 hodin od rána, značím sprejem trať a v sobotu předtím samozřejmě stavíme trať, ale ten tým náš, který jsem do toho namočil, tak si někdy mám až výčitky z toho, protože pro ty holky, pro ten tým holek, dělají to asi v šesti, tak je to fakt náročný. Připravit ceny, tašky pro skoro 1000 závodníků, ale prostě nás je naštěstí už hodně v tom týmu, který je už docela zkušený, takže už se to dá dělat. Už to není takový ten punk na začátku, kdy jsme si to všechno odmakali sami, ale teď už jako je rozdělená zodpovědnost lidí. A je to, je to super, no, že předběžci přijedou prostě z Plzně, já nevím, moderátor Martin Nedbal, který zná po všech, co běhají v Čechách, jo, jo. Všechno. To je výborný, prostě, to je neuvěřitelný. Po všech, všechno, jo, a tak dále, tak dále, jo, takže už jako se ví a už je to prostě jako snaží, už je to taky rozjetý vlak, i když to stojí spousta energie, no, ale to jen tak. Tak to je jenom tak na okraj. Na okraj.
Přátelé, kamarádi, díky, že jste se dívali. Říkají to všichni, ale já to musím říct taky, protože fakt by nám to pomohlo, když tam dáte odběr nebo like na tom našem videu a budete sledovat inspirativní rozhovory, anebo i další vlastně videa, které pro vás točíme pod hlavičkou Rádia Patriot. Dnes jsme se nechali inspirovat... Doufám, že nechali inspirovat. Že to nemělo opačný. Multičlověkem. Jardou Křížem. Jardo, děkuji ti moc, ať se ti daří ve všem. Jo, a pevné zdraví. Díky. Díky. Jiný pohled na Rádio Patriot. V úterý předpolednem na Rádio Patriot. www.radiopatriot.cz